Yeah. Neslyším, což to ty? Jo, pod tebou. Já musím najít schody nahoru. Ty kokot, kde jsou? Zadní část jako dozadu na letiště na runway. Jo, dobrý. Bacha, tady jsem já v tom prvním patírku, jo? Po levé straně, jo, tady běháš. Mm-hmm. On je nad nama? Jo, předpokládám, že tady jsem si to prošel. Je nad náma někde. A to pro nás bude vidět. No on nás ví 100%, my po něm taky. Tam hodit ten granát, jestli se ti povede. Já bych musel najít nějaký. Tady je zavřený. Tak ale počkej, je tam zavřeno? Tady je od... Pičo. Odkaď, odkaď. Ty vole, nevím, asi nade mnou. Je dole. Nevíme, jestli tady bude víc, jo? Jo, vypadalo, že byl sám. Kde byl? Tady je zase Bugley, kámo.